Naval jsem prachy! Říkal jsem ti, ať je přineseš, ne? Tak uvidíš, ty debile! Chlupěz, je 7:30, nestihneš to. No, bolí tě to? Co? Brejloun je jeden malej. Linka bezpečí pomáhá dětem se šikanou. Pomozte i vy. Nebuďte lhostejní. Postavte se s námi proti šikaně. Sdílejte naše články. Napište vzkaz na www.zastavšikanu.cz. Podpořte linku bezpečí na DMS Linka bezpečí 90 a odešlete na číslo 87777. Více na www.darcovska.sms.cz.